něco vám musím říct to, že já jsem teď dělal na hledovku na to video, takže jsem musel vypnout natáčení, takže to bude na 4 díly, já nevím. Bude to být na účtu Martedive, už jsem to říkal. Všechno velkým, M-A-R-T-E-D-A-I-V, všechno velkým. A najdete tam mě, jak jste viděli na tom obrazovce, teď jsem jí vypl tu kameru. Takže a já tam přesně taková ta hlava, tak já tam sedím na židli, takové modro-černé. A je tam Martedive napsáno. Rozklikněte si účet, máte tam i můj push s Edgarem na 24. rank, a potom tam bude i kit, takže nebudu to opět psávat a jdu na Duel Showdown. Škoda jsem na 3. ranku, doufám, jo, +1. Tak. Zapomněl jsem říct play again, anebo ne, asi jsem to už topl, nevím. Tak teď to řeknu, play again jsem dal. Já jsem s Leonem, tak to asi natočím. To natočím s Leonem asi. Leona mám taky jako, ale s Leonem to vyhráme podle mě. Je tady někdo silný docela. Je tady Spike. Já si skočím na někoho. Já si skočím na Spike, ne, on má několik powerů. To nezabiju, maximálně kdyby měl málo. To byl Spike, já to vím. Tam tady emote. No, nejsme ve Fortniteu, tam je! Co, kde je? Já viděl, že on tam je. Co, tak to já si blbost úplně. Já si po něm skočím. Ne, tak neskočím, aby musím zdrhat. Jestli mě začne ovládat, tak nevím, co se stane. Radši natočím až výhru, nebo